ségra má dneska narozeniny. Bože! To je jenom sen. Sakra. Poslal! Šéfik internetu. Cože, kdo? Gedox. Gedox mě poslal. A proč? Proč se mě chce sakra zbavit? Vědma. Vědma mu to předpověděla. Jaká vědma? Co předpověděla? Že vy dva ho připravíte o místo šéfika internetu. My dva? Ty a Matouš. Mám vás oba zlikvidovat. Kde tu vědmu najdu? Sakra! Dělej, pojď ven, čekám tady s autem. Proč? Proč je? Všechno ti to vysvětlím cestou, hlavně už pojď. Čau. Co to do tebe vjelo? Asi mi to nebudeš věřit, ale... Najdi mi tam mapy, prosím tě. Počkej, máš tam zapnutý nahrávání, co se mi takhle často stává. Jak se tam mám dostat? Ten agent říkal, že tu vědmu najdeme někde tady. Haló, je tu někdo? Vítám vás. Vy jste vědma? Ano, říkají mi tak, protože mám dar vidět do budoucnosti.
Teda ne dar, ale moderní technologie, které mi to umožňují. Máme přístroje, které dokážou zachytit křivky v časoprostoru a podle toho dokážeme vypočítat, co se stane nebo nestane, ale tyto křivky jsou bohužel často velmi nepřesné. Obzvláště velmi nejdete do hlavy. Jak vám nejdeme do hlavy? Vždycky mi úplně rozhodíte přístroje. Působíte na ně jako černá díra. A navíc můžete vždycky resetovat den, když se stane něco špatného. Tím, že se zabijeme? Přesně tak. Dojde k dilataci času, až se úplně zastaví. A potom se stane něco, co vůbec nevíme popsat. Čas se vlastně vrátí o několik hodin zpátky. Co? Nechápu to. Já si to taky nedokážu vysvětlit. Ale vy jste přišli kvůli něčemu jinému, že? Gedox se nás chce zbavit. Ke mně domů dal bombu, která má zabít celou moji rodinu. Vlastně už zabila. Gedox? Ten youtuber? Ano, Gedox, nejsledovanější československý youtuber. Cože? Vypadal jako super člověk. Ve skutečnosti je to čisté zlo. Zneužívá svoji slávu. A hlavně se bojí, že ho chcete připravit o místo šéfíka internetu. To, co dal k vám domů, je mikrodeutriová bomba. Sám jsem ji sestrojil. Jak se to dá zneškodnit? Při pokusu o otevření nebo přenesení bomba automaticky exploduje. Jediná možnost, jak ji zneškodnit, je kódem, který má ale Gedox. A pomůžete nám? S radostí. Už 3 roky mě tu drží v zajetí. Jak se to dá odemknout? Klíč má ten agent, který se vás měl zbavit. Pak pojedeme za Gedoxem, ten má plány k bombě. Co? Dneska už to nestíháme. Jestli chceš zachránit rodinu, musíme začít znovu. Ne. Co se děje? Bože, nejde lidi. Dělej, pojď ven, čekám tady s autem. Proč teď v noci? Co se děje? Já ti to všechno vysvětlím cestou, hlavně už pojď. Čau. Co blázníš? Asi mi to nebudeš věřit. Hej, to není možný, ty se zbláznil. Šiši, věř mi. Díky bohu, zůstalo to tady. Tohle video si včera, teda vlastně dneska, omylem natočil. Počkej, máš tam zapnutý nahrávání, se mi takhle často stává. A jak se tam mám dostat? Ten agent říkal, že tu vidmu najdeme. Cože? Tak už mi věříš? Možná. Super, tak rychle pojď, už nemáme moc času. Pane, jste tu? Haló? Už jsme tu dneska jednou byli, Gedox nás chce zabít, máme klíč od vašich Buď pout. v klidu, já si to pamatuju. Ty časové posuny na mě neplatí. Gedox mě drží v počítačem vytvořeném světě, to je něco jako paralelní vesmír. Jaká ironie, že jsem ho sám navrhl. Tudy, to je jeho dům. Asi není doma. To je možné, ale musíme najít ten počítač. Tak to prohledejte tady dole, já se kouknu nahoru.
Muselo nás vědět. Halo, kde jste? Vždycky jsem si s tebou chtěl udělat selfie. Martinko? Dobré ráno. Co to vyvádíš? Čau, já jsem Matouš Michálek a tohle byla naše přihláška do šéfíka internetu. Já na YouTube už nějakou dobu vystupuji na kanále Nexus.cz a společně s Honzou a Matějem bychom se chtěli věnovat točení krátkých filmíků, sketchů, her a různých dalších videí. Tak doufám, že se vám naše přihláška líbila a čau.